si pamatujete na svůj příchod do Litvínova? Jsme poprvé, kdy jste se objevili. No, začnu. Můžeš. Tak já jsem se vrátil z Ameriky ve 24 a byl to takový příchod, že Robert Reichl mi řekl, že mě zkusí jenom na zkoušku, takže jsem odehrál pár zápasů a udělal jsem čtvrtou lineu, no, tak na to pamatuju. Já vlastně se nám povedla tady v Chomutově sezona, tenkrát se koupila první liga, my jsme hráli jako mladí, tak se mi povedla vlastně ta sezona a po sezóně nás dali ještě vlastně před tou další nás dali na zkoušku do Litvínova nějak, že jsme se tam zatrénovali a od další sezóny jsem tam podepsal vlastně smlouvu s Ivanem Linkou. Dvě sezóny jsem odehrál vlastně, pak jsem šel na Slávy, no. Tak nějak i střídavý starty jsem měl. Ještě pár zápasů jsem odehrál i v Chomutově vlastně, ty první dvě sezóny jsem hrál střídavě. A to už Franto vlastně pokračoval v kariéře v Litvínově až vlastně do toho konce. A jak si pamatuješ, nebo jak ty vzpomínáš na ty první roky v tom Tomáčku? Tak byl jsem mladý, dostávali jsme méně šancí. Vlastně to nás shodou okolností trénoval Venca Sýkora, takže to se většinou hrálo na tři lajny. Já jsem hrál s Janem a za Sklendou ve čtvrtý lajně a já si myslím, že ten ročník se nám docela povedl, měli jsme docela body. A pak už vlastně druhý rok si mě vytáhl Robert s Janem do první lajny, už jsme hráli a od té doby vlastně jsme šli všichni nahoru. Ne? Ty vlastně si pak už hrál po většinu té kariéry předtím, než přišel Viktor, tak vlastně s Robertem Reichlem. A jaký to pro tebe bylo vlastně hrát s olympijským vítězem a hráčem, který měl s sebou tolik startů v NHL? No tak bylo to úžasný, s ním hrát to byla nádhera, vlastně on věděl o všem na ledě, takže on ti dal takovou nahrávku, že nikdo by to ani nečekal. A říkám, on se nás vytáhl s Janem a my jsme mu tam lítali a on si to jakoby řídil jakoby zezadu a vždycky nás posílal, řval na nás, ať jdeme napadat a my jsme mu to tam ulítali, takže ale on nám dával krásné nahrávky na góly, takže super spolupráce s ním. Ty jsi, Viktor, šel na tu Slávy, kde jsi strávil dva roky. A jaký to byl angažmá z toho tvého pohledu v Praze? A taky paráda vlastně, já byl tenkrát mladý, tak v Praze se mi líbilo, bylo kam zajít a my jsme šli vlastně s Brandičem a s Honzou Alinčem tenkrát, jsme dohrávali v Litvínově tu sezonu. Taky jsme si rozuměli, začalo to vypadat dobře a vlastně on nás přetáhl tenkrát Růža shodou okolností na Slávy, jak začal dělat manažera tam a hráli jsme tam vlastně pospolu. Takže tam jsem si to užíval jako jak hokejově, tak i život mě tam bavil, takže paráda, jako dva roky to byly taky pěkný. Ty jsi pak vrátil zase zpátky do Litvínova po tom dvouletém angažmá. Potkali jste se třeba se s Frantou v lajně už jako dřív, nebo to přišlo až prostě potom později? Tam vlastně až, když jsem se vrátil po třetí, podle mě, viď? To bylo tam, vlastně mě tahal vlastně, to byl, hrál ještě Albi, tak to tenkrát jsme taky hráli v Budějkách kluci, jak vím, že jsme se tam nějak bavili. Ale znali jsme se, já vlastně od 15 jsem trénoval, no, takže on mě vždycky vozil, já jsem ještě neměl řidičák, on mě vždycky vozil, vyfasovali ty Felicie Litvinovský, tak mě vozil vždycky aspoň do Chomutova na vlak, aby se mohli jezdit domů, takže tak jsme se znali, ale nehráli jsme spolu. Tam pak vlastně nás dali dokupy, až když Alby vlastně končil pomalu, no, tam vlastně tu poslední jeho sezónu, už já nevím, jestli to nešlo tenkrát a potřebovali tam udělat nějakou změnu, tak vím, že se udělalo tady to, že prohodili centry vlastně a Albi pak skončil po sezóně a od té doby vlastně jsme pak hráli s Ferim vlastně ve směs. Si asi pamatuju, jak ty jsi v té sezóně, jak se zvrátil, tak ty jsi hrál ještě s Albim, s Kubou Černým, že jo, v lajně a Vanta ty jsi hrál vlastně s Trávou a s Vojtou Kubinčákem, že jo, tehda. Začínal jsem s Trávou s Vojtou a pak jsme hráli hodně s Vojtou a s Jenem, s Martinem Jenáčkem, vím, že jsme taky dost času odehráli. Čím to bylo, že vy dva jste pak vytvořili takovouhle dvojici, že prostě bylo jí těžký roztrhnout, když to trenéři zkoušeli, tak vždycky vás vrátili zase zpátky k sobě. Ale asi
jako já nevím, tou hokejovostí, tím stejným hokejovým myšlením si myslím, že jsme o tom na tom ledě o sobě věděli a trošku předvídali dopředu, že i když jsme pak byli pomalejší, když to řeknu, a nevynikali jsme nějakou rychlostí, že bychom něco volítali, tak zase, jak jsme byli tu myšlenku, si myslím, o vteřinu dopředu, tak v tom jsme měli obrovskou výhodu a říkám, jsme o sobě věděli naslepo, takže říkám, to pro nás byla velká výhoda a proto jsme si rozuměli, nebo rozumíme doteďka. Právě něco je, jedna věc je na to přátelství na tom ledě, ale vy ho máte i v tom soukromí. Bavíte se hodně takhle spolu, vídáte se. No tak jako, tak Viktor je z Chomutova, já jsem z Karaně, tak moc se jako nevídáme, ale voláme si, ale většinou v té kabině, když chodíme na tréninkách do posilovny, tak většinou cvičíme spolu a všechno vlastně, ten hokej vlastně, co trénujeme, tak to děláme všechno spolu, no. Ale takhle jako, když zajdeme na pivko, vy někdy. Když je, no, když byli, tak jsme většinou spolu taky vydrželi. Ale jak vidíme každý, jak vidíme každý v jiném městě, tak a spíš tak, si jako vyvoláme, píšeme. Ono člověk zase, jak byl spolu každý den, vlastně, a ještě, aby jsme, já nevím, se scházeli večer, aby asi taky doma neměli radost, že bychom spolu byli až moc zase. Jo. Takže vlastně tím, že jsme spolu hráli takhle dlouho a každý den jsme byli spolu a já nevím, výjezdy všude jsme spali vlastně pohromadě na soustředních, takže s tím člověkem trávíš strašně moc času, takže poznali jsme se i tajistý stránky mimo let. No. Betřínově jste se toho zažili hodně, ať boje o udržení, tak boje o titul. Co pro vás byl takový nejsilnější zážitek? No jasný, sedmý zápas v Třinci, jako na to čekali tady všechny generace a my jsme to zaplať pámu zažili na vlastní kůži a na ledě ještě, takže bylo to nejvíc určitě, co jsme tady mohli dosáhnout a jsem rád, že jsme u toho byli. Jo, za mě taky jednoznačně titul, sedmý zápas a pak ty oslavy s těma fanouškama, na to nikdy v životě nezapomenu a to byl můj největší zážitek. Vy jste vlastně tak jako symbolicky rozhodovali ty série, že vlastně v první ze čtvrtfinále, že jo, ty si dával vítězný gól na postup, Jany vlastně s Kometou a ty si dával ty dva góly v tom sedmém finále. Jo, tak on to asi jsme měli štěstí, vej, tady v tom, jo, tak ono. Ale celý mančaft teda hrál výborně, všechny čtyři lejny když a tam bylo jedno, jako, kdo toho góla dá, vždycky to vyšlo na nás. No. Když na to člověk vzpomíná, teď, jak bavili jsme se o tom, třeba i s Růčou, když jsem se sešel, tak jsme na to zazpomínali přesně, to, v tom byla ta síla toho týmu, že i když, já nevím, pokryli nám, naše přesilovky, tak zase hráli, rozhodovali ten Robin vlastně s Petrem, s Růčou, tu druhý lejně a i když to, tak zase se přidali kluci Marty zase Tráva, v té Marty Tráva, Péro vlastně ve čtvrtý, další centr jako výborný, který byl ve čtvrtý léně, když proti někomu nastoupí zase, tak ty týmy z nás museli mít podle mě strach tenkrát, no, takže, nebo nějaký respekt určitě, takže, ale přesně, že tam byla síla celého týmu a proto podle mě se udělal ten titul, že dneska už nejde hrát hokej na dva, na tři hráče. Jako. Jste si užili ty velkolepý oslavy, který pak následovali vlastně po tom zápase. Co cesta autobusem, jaká byla z toho Střince? Tak všechno, jak celá ta série nebo celý to playoff a jak to město pomalu tím žilo a přidávali se další a další vlastně i z okolí a vyústilo to tady tím sedmým finále a jak říkáš, pak cesta domů. Já nevím, jestli jsme jeli 10 hodin asi z Třince. Už si moc nepamatujeme. To ještě docela, jo. Ale všechno s tím spojený prostě a ten příjezd vlastně do Litvínova, kde bylo taky zase lidí, jak to a pak to náměstí, takže všechno paráda, prostě zážitky do konce života. A na ty budeme vzpomínat. Pak vás čekaly sezóny, které už nebyly tak úspěšný. Jak to bylo třeba náročný po té psychické stránce, když v jedné sezóně jste vlastně vyhráli titul a nebo další sezóna baráž a jak se to podepíše na hokejistovi tady to? No tak samozřejmě je to těžší než hrát playoff a hrát o titul. Ale já si myslím, že ten první rok tam jsme nějak v té baráži hráli
tam jsme měli nějak víc bodů, víc, že to bylo takový... Já jsem se zranil, tam se to v půli zlomilo někde na té Slávě, myslím, pak už trošku se to jako... Jo, tam jsem tam se to hlídalo trošku, nebo už se to dohrávalo jako relativně v klidu, no, tam byla horší ta... Tam byly horší ty ta další baráže, pak... no, to bylo na psychiku strašně těžký a... Tam to vlastně zavánilo až do konce vlastně té baráže, tam se rozhodovalo ty poslední dva zápasy vlastně. Poslední zápas s Kladnem a s Varama, no, no, no. Jak vlastně vzpomínáte právě na ten zápas té baráže s tou Jihlavou, tam vlastně... Většinou prohrává 1-0 ještě před tou třetí třetinou. A ten byl vlastně rozhodující. No, tam by se prohrál, nebo by se remizoval, jak by byl konec. No, vzpomínám na to, že jako já si myslím, že jsme byli v tom zápase lepší, ale prostě jsme nemohli dát góla. A tam bylo vidět v tom manšaftu, prostě jak jsme si řekli po té druhé třetině, že prostě do toho musíme jít, že jinak spadneme. A tu třetí třetinu jsme odehráli fantasticky a hlavně ty diváci, jak nás znali, vi? Tu třetí třetinu, to bylo neuvěřitelné a bylo vidět, že ten tým má takhle jakoby sílu v to, jakoby, že jsme tomu uvěřili, že to ještě dokážeme vyhrát a otočili jsme to. Ne? Přesně, ať ta sezona byla špatná vlastně a zavánělo to tady tím průserem, tak vím, že v té kabině prostě plno hráčů, co byli vlastně z Litvínova a všechno, tak jsme se pod to nikdo nechtěl podepsat, prostě to každý z toho byl fakt posraný, že by byl podepsaný pod nějakým sestupem a ty kluci, ta kabina se neskutečně semkla vlastně a vyústilo to naštěstí v ten obrat a pak jsme tu baráž dohráli nějak, jako, nebo uhráli, takže říkám, i když to vlastně zavánilo, ty sezony byly na prd, tak vždycky ten tým se nakonec semknul a uhrálo se to. I si myslím, i s tím vedením vždycky jsme z toho chtěli najít nějakou cestu, aby se to zachránilo aspoň a většinou se to povedlo. Nebo povedlo. Zmiňovali jste právě ty fanoušky, který už, ať to bylo v tom utkání s tou Jihlavou, ale i jako celkově Litvínově. Jak vy jste vnímali tu jejich podporu, která tady byla? No tak když se budeme bavit o tom titulu, tak to bylo neuvěřitelné. Jak se to nabalovalo, jak jsme prošli přes čtvrtfinále, tak ty fanoušci byli neuvěřitelní a strašně nám i tady v tom pomohli. Jako. A já si myslím, že ty fanoušci, že to je dobrá základna, že fandí, když se nám nedařilo. A akorát škoda, že po tom titulu pak už jsme hráli vlastně jenom jednou to playoff proti tomu Hradci a pak už se nám nikde nepovedlo jít dál, viď? To bylo takový, nevím, my jsme vždycky chtěli jsme hrát playoff a pak už se nám to nepovedlo. Teď vlastně ten váš čas v tom Litvínově se nachýlil ke konci a jak jste to vnímali už jako třeba tu poslední sezónu, vlastně, kterou jste hráli? Tak, ale no tu poslední hodně, protože já nevím, od půli sezóny vlastně už jsme nebyli tak vytížený a neříkám, že jsme potřebovali hrát, já nevím, 20 minut, tak to bylo jasný, že samozřejmě nám ten čas bude upadat v té hře, ale pak to spadlo do toho vlastně, nebo já nevím, od půli sezóny, že jsme dohráli Franta vlastně, ani pak ten tolik nehrál, když se zranil, ale pak ani po tom zranění vlastně odehrál ještě míň a já tím, že jsem končil nějakých 10-12 minutách občas a člověk už tam pak stojí na té střídačce a je úplně v jiný roli, takže to byly takový už signály, že asi pokračovat už asi nebudeme v Litvínově. No, hlavně bylo těžký, jak nehraješ, byl si zvyklý hrát 15-16 minut, viď? A pak prostě jdeš tam dvakrát, třikrát za střídání, takže to seš úplně studený a tady v tom věku tam vlítnout jako do rozjetýho vlaku a být studený, to není žádná sranda. A prostě chtěli jsme hrát víc, viď? No, prostě. Tak ono, i když jsi byl mladý, nebo i kluci mladí, když mají méně času kolem 10 minut, tak každý řekne, že to není ono, jako, že se do toho jen tak nedostaneš zase. Když vypadneš na lidi, jsou nějaké oslabení, když to člověk nehraje. Ale, a jak říká Ferry Kort, tady v tom věku, když člověk byl na něco zvyklý a takhle tam se ho vypadne, tak asi to nemá cenu dál protahovat, no, jako jestli
má přijít nějaká obměna a my už pro ten tým nejsme tak důležitý, jak jsme byli, tak jako proč ne, tak ať k tomu dojde. No. Vlastně v Litvínově, když to vezmeme jako statisticky, tak vy dva a Ivan Hlinka jste vlastně nejúspěšnější hokejisti, co se týká historie toho klubu. Jak na to koukáte třeba takhle s tím odstupem teďko? Tak je to pěkný to vidět. A já si myslím, že byli v Litvínově taky dobrý hokejisti, akorát my jsme měli takovou tu možnost tam hrát nejdýl. Já jsem hrál 16 sezon, Vanta 19, Stráva dokonce přes 20, ne. Takže jsme na to měli čas udělat ty body a udělat ty rekordy, ale já si myslím, že tam bylo hodně dobrých hokejistů. A akorát někdy odešli třeba do NHL a to pak se nevrátili. Já si myslím, že to je tím, že jsme tam hráli strašně dlouho. Tak co se týče těch bodů, tak určitě jako zase těžko srovnává. I když zase je pravda, v dnešní době ty body se dělaly hůř, jako už to taky bylo těžší, ale jako pro nás je neskutečný, že jsme se dostali do velké společnosti, že jsme někde braný společně s Ivanem Hlinkou nebo s Albim Zručou, tady s těma klukama, co akorát hráli někde 10 let a byli na podobných bodech, jako když to řeknu. Takže určitě jsme stěžili z toho, že máme vodozvý zápasu, jo, jinak ty kluci by určitě taky jako nadělali dost bodů, ale i tak je to pěkný určitě, když vás člověk někde napíše ve spojení s Linkou, s Reichlem a s Ručínským. Ty vlastně, Viktore, ty jsi jeden z nejúspěšnějších hráčů extraligy, ty máš vlastně 10 extraligových rekordů. Třeba už teďkon si to jako uvědomuješ víc třeba než v té sezóně, když jsme se bavili, že jsi říkal, že... Ono to je podobné asi to, co jsme teď odpojili vlastně v tom Litvínově, tak v té extralize to samý vlastně, takový ty nejlepší hráči vlastně strávili nějaký roky v cizině a asi těch bodů by taky měli třeba víc, ale jo, určitě, když jsem začínal kariéru tady někde v Chomutově a začal jsem v druhý národní, tak jsem nečekal, že bych mohl extraligu hrát takhle dlouho, jako a ještě i jsem si to takhle užil. Co se týče tady toho vytížení herního a těch bodů, takže můžu říct, že jsem spokojený, co jsem zažil vlastně a co jsem odehrál, ale říkám, že tím hokejem jsem se i bavil, takže. Nemrzí tě trochu ten poslední rekord toho Petra Lešku, vlastně už ho měl na dosah? Ale já jsem vždycky říkal, já vím, že to je takový ostřílení nebo nějaký, že mě ty čísla až tolik nezajímají nebo že to nějak neřeším, ale určitě jsem rád, že jsem se dostal na nějaký takovýhle mety a to, ale řeknu, já jsem Ferry tady vzpomínal, že byly pak baráže a tady to a já jsem čekal teďko ty poslední dvě sezony, že se něco, nebo tři, že se něco vlastně změnilo nebo měnilo a chtěl jsem zažít něco prostě velkého ještě s tím Litvínovem, no, nějaký úspěch, ať by to bylo v podobě nějaký medaile nebo prostě nějaký trošku větší jízdy v playoff a asi by se mi líp loučilo nebo řeklo, ale teď jsem si tady odvedl pěknou sezónu poslední a končím. A bohužel to se mi nepovedlo a to mě mrzí daleko víc než nějaký nepřekonaný rekord. Klub plánuje vyřadit vaše čísla. Budete viset stejně jako ostatní klubové legendy, jako je Ivan Hlinka, Miroslav Kluc, Jirka Šléger, Martin Ručinský a Robert Reichl. Co to pro vás znamená? No, tak pro mě to znamená hodně, protože tady mezi ty kluky se dostat, to není žádná sranda. Říkám, pro mě to strašně těší, že jsem měl takovouhle kariéru a že jsem se tam zapsal do té historie v tom týmu. Já to samý, co jsme teď odpovídali vlastně v tu otázku předtím, že jsme braní ve společnosti těch hráčů, jako je Hlinka, Šlegr, Reichl, Ručínský, tak další pro nás taková odměna za tu kariéru, že nás berou takhle mezi sebe tam, nebo že nás zařadili vedle nich. Vlastně už nikdo s vašimi čísly nezahraje, to je taky, když už nikdo jiný neoblíkne 26 ani 16. To byl naštvaný možná některý, tam už zkoušeli. V
v plánu je i hokejová exibice, vlastně, kde byste se mohli s fanoušky ještě rozloučit na ledě. Už máte nějakou představu o tom, jak byste chtěli, jaký hráče byste chtěli třeba pozvat a jste o tom třeba přemýšleli, když jste měli možnost být na dovolení a trošku o tom popřemýšlet? Tak úplně jako o každém jménu, nebo jsem až tolik nepřemýšlel, ale tak nějak to jsme se bavili vlastně s Ferim už na začátku, že určitě bychom byli rádi, kdyby tam bylo hodně kluků z toho, z té titulové sezóny, jako ty bychom tam měli nějak rádi pohromadě a plus samozřejmě to doplnit od tady ty legendy, ať je to Robert Reichl, který u titulu už nebyl na ledě, ale a uvidíme, kolik to dáme nějak a prostě to doplnit s klukama možná, kterýma jsme se setkali ještě někde během kariéry jinde, takže asi tak, jako možná k tomu sednout a uvidíme, no, domluvíme se. Jaké máte teď plány do budoucna? Hrát hokej ještě. To je jediné, co můžu říct a uvidíme, kam nás to zavede. No? Já taky, já to samý, jelikož se cítím dobře, jsem byl zdravý vlastně, měl jsem problémy se zraněním a cítím se tak nějak furt stejně, tak si chci zahrát ještě někde, ať uvidím na jaký úrovni samozřejmě ještě. A co se nabídne, ale samozřejmě člověk už taky přemýšlí, aby mu to dávalo nějaký smysl, aby si ten rok užil, jak jsem říkal předtím, že se chce rozloučit nějakou takovou spíš úspěšnou sezonou. Takže uvidíme, co se naskytne, ale určitě bych si rád ještě zahrál. Pak vlastně, až jednou ukončíte kariéru, táhne vás to zpátky to, že byste chtěli třeba se nějakým způsobem zapojit i do klubu v Litvínově, ať už třeba jako trenéři nebo jako nějaké jiné roli. Třeba máte už nějakou třeba v hlavě vizi, třeba co by vás bavilo, jak byste se třeba jednou chtěli zapojit? Tak my jsme se o tom s Vantou bavili. Já bych si chtěl taky zkusit trénovat nějakou mládež nebo něco, ale to vlastně musíme od mládeže vědět, jakoby, aby jsme si to nejdřív zkusili a pak uvidíme. Ale určitě se chceme motat asi okolo hokeje, viď? Jako, co nám nabídnou a buď trénování nebo něco jiného uvidíme. A já to samý asi, jako říkám, jsme to tak nějak i probírali spolu, takže v Litvínově jsme toho prožili hodně a jako rádi bychom asi furt, protože není nám to lhostejný a určitě bychom v tom klubu dál jako asi nějak měli fungovat, si myslím, takže já doufám, že tam určitě nějakou společnou řeč najdeme nebo společnou nějakou domluvu s tím vedením a uvidíme podle toho, kde budeme hrát a jak se nám to bude vyvíjet zase ještě dál. Ale určitě asi až skončíme, už zase ta kariéra zase dlouhá nebude, tak věřím, že pro ten Litvínov budeme dál nějak nápomocní. Když byl oznámený ten váš konec v Litvínově, zaznamenali jste tu vlnu těch reakcí, těch fanoušků? Protože tam opravdu, nevím, na těch sociálních sítích, tam toho bylo mraky. Jo, tak já jo, to vlastně hned, jak se to vyndali ven, že končíme v Litvínově, tak mi všichni psali, novináři mi volali, takže jsem to, ale to byly třeba dva dny a pak už to zase utichlo a už máme zase klid. Jo, já to samý vlastně se ptali, spíš tam byly takový, já nevím, tím vlastně, že jsme natáčeli to video vlastně, ale to bylo podané takový, jak když chceme končit, jako, takže mi první reakce byly, ty vole, už končíte jako, a nechcete si ještě někde zahrát, jako kluci vlastně, co tady znám v Chomutově a to, tak co se motají kolem hokeje, tak samozřejmě na to hned reagovali, ale já říkám, hele, my ještě si chceme zahrát, jako ani Franta ještě nekončí, takže tady to bylo takový ty první ty a říkám právě ještě, počkej. No, oni to spíš pojali, takže končíme asi úplně, viď? No, první tak, taková reakce byla, že jako končíme úplně. Já jsem taky zaregistroval.